Ano! Počkej! Ano! Sete, moment. Sete, co tady děláš? Hele, možná je to šampaňským, ale stejně to musím říct, jasný? Neodjížděj, prosím, kvůli mně. Cože? Co pak Věř mě, já to čet a chápu to, jasný? A moc mě mrzí, jestli jsem se tě dotknul. A já nechci, abys odjela. Nikdo to nechce. Sete, mám tě ráda jako přítele. Cože? Kruci, jen jako přítele. Nebylo tam něco jiného? Sete, myslím, že jsi skvělý kluk. Možná si trochu moc fandíš, ale skvělý. Ale když jsme byli spolu, pochopila jsem, že se k sobě nehodíme. Takže neodjíždíš kvůli mě? Odjíždím, protože musím odjet. A kdo ví, třeba si jednoho dne budeme zase vyhovovat. Co ty víš? Já jen vím, že musím do Pittsburghu. Jsem sama sebe. Myslela jsem, že to budu doma, ale nejde to. Díky, že ses přišel rozloučit. Ano, počkej chvíli. Co si tady počnu? S kým budu hrát, Jenga? Jsi tak chytrá a taky vyzrálá, budu to ztracenej. Sebedůvěru, Cohen. Ano!